Vítejte u Hraj se se mnou, hračky pro děti. Dneska si ukážeme, jak se dá uháčkovat takováhle dečka pro děti. Je to tedy upleteno ve sloupečkách a je to opravdu hodně jednoduché. A teď si ukážeme, jakou jsem použila vlnu. Bylo jí tedy 8 klubíček a je to zhruba 70 na 50 cm. Tady mám tedy tu vlnu, co jsem používala, je to tedy Baby Uni od firmy Grundr, je takováhle mentolová barva a je to tedy 50 gramů na 150 metrů pro 3,5 až 4,5 háček a já jsem použila 6 a budu dělat 2 klubička na jednou. Tady tedy najdu ten začátek nejprve. Tak, tenhle už mám. A teď ten druhý. A teď už se do toho můžeme pustit. A začnu tedy řetízkovým okem. A udělám jich tolik, abych měla tu délku té jedné strany. Prostě se do toho jednoduše pustíme. Záleží tedy na tom, jaký chcete mít tvar. Jestli chcete mít čtverec, tak to vlastně na tom nezáleží, jestli tohle je kratší nebo delší strana. Tak, já jsem to teď změřila a je to teď 90 cm na délku. A teď už se pustíme do těch sloupečků, udělám 3 očka, ještě řetízková, pak takhle obmotám a zapíchnu do 4. očka, to je tady, a tady udělám ten první sloupeček, tak protáhnout a zase 2 protáhnout. A tím už mám první sloupeček hotový a zase zabodnu, a zase skrz 2 a skrz 2 a takhle to udělám až na konec. Jak vidíte, teď už tady mám ze sloupečky až úplně na druhou stranu hotové a teď se pustíme do druhé řady. Tak a zase udělám 3 očka do výšky, všechno otočím a je to opravdu jednoduché. Udělám zase sloupečky, ale potom, co jsem protáhla, nezapíchnu tady do toho očka, ale vlastně do toho sloupečku z té předešlé řady a tady udělám ten další sloupeček. Jak vidíte, tady jsem to vzala zezadu, vytáhnu tu vlnu a tady zase dvě a vlastně budeme mít takový protichudný efekt. Jak vidíte, tady vlastně se to takhle zvedá a tady to vidíte na druhé straně. Já to tady udělám až na konec zase. Ještě vám to ukážu jednou. Tak, tady protáhnu ze zadu a 2 a 2 a další zase ze zadu, tady to protáhnu takhle přes předek a protáhnu a zase 2 a 2 a takhle se vytváří potom ten vzor. Jsou to tady opravdu jenom sloupečky, ale některé jsou víc vepředu a některé jsou víc vzadu. Tak a teď zase tohle víc ze zadu a to další potom zase ze předu a já teď dojdu na konec. Tak, jak vidíte, mám tady ještě pár řádek, tady už je to hezky vidět, že se to takhle střídá, ty sloupečky, některé jsou víc vepředu, některé jsou víc vzadu. A ten trik je tedy, že se to nemění jenom, když pracujete ze strany na stranu, ale i když jdete do výšky, takže začnu zase 3
očkami, očky do výšky a tady vidíte, že to jde dopředu a tady to dozadu. Takže to udělám opačně, zapíchnu zezadu a mám tady ten stejný efekt, co jsem měla v té předešlé řádce a takhle budu pracovat dál. Tak, tady zase zepředu. Vždycky dělat ten opak toho, co vidím v té předešlé řádce. Tak, tady zase zepředu. A takhle opačně. A přesně tak se potom vytváří tenhle vzor. A já budu pokračovat dál. Jak vidíte, opravdu je to hodně velké, tahle dečka mezi tím. A použila jsem 8 klubíček vlny, 4x2, protože vlastně jsem používala už od začátku 2 klubíčka. Je to zhruba 50 cm do výšky. A tady vidíte hezky ten vzor, kde to opravdu jde. Někde víc dopředu a někde víc dozadu a je to opravdu hezky takové chundelaté a měkké a já doufám, že se vám tenhle návod líbil a že si tuhle dečku zkusíte vytvořit. Já se každopádně budu těšit na vaše komentáře a ještě tady samozřejmě musím zapošít tu přízi a potom už je to celé hotové. Jak říkám, pište mi do komentářů, dejte palec nahoru a podívejte se taky na naše další videa a já se těším zase na příště u Hraj si se mnou, hračky pro děti.